Otázka typu je, děláte, že jste tak generální, kdyby mohla se dušit, ale byla by naprosto nepravdě. Kromě toho inteligentní provokace následí přemýšlení. A já místo druhého úvodu ve slova, protože smysl našeho setkání je ve skuze, a to je provokativní otázky a možná provokativní odpovědi, během těch úvodních vzpomenu jenom dva historické příklady inteligentních provokací. Tím prvním příkladem byla bitva u Stavkova. Francouzi útočili a ordonans hlásil Napoleonovi. Útočíme proti desetinásobné přesile. Císař odpověděl, útočte dál, než si vás stačí spočítat. Příklad druhý. Nils Bohr, slavný fyzik, posuzoval jednou práci svého studenta a řekl, vaše teorie je šílená, ale není dostatečně šílená na to, aby mohla být. Buďme tedy vystavovači útoků